Au, au, au. No jo, je to ona, kopčiva dvoudomá, latinsky Urtica dioica. Anglicky na to, její výška je až 1,5 metru. Její kamarádka je kopřiva žáhavka, která je pálivější, ale má jen asi 50 cm a na listech výraznější pilování. Kopřiva má ráda vlčí těžké půdy, nevadí ani slunce, ani stín. Přeji příjemný den všem blinkářům. Proč říkáme kopřivě dvoudomé dvoudomá, že by měla nějaké nemovitosti? To ani ne. Dvoudomost je vlastnost rostlin, kdy každá konkrétní rostlina má buď samčí nebo samičí pohlaví. Rostlina je však zajímavá tím, že umí z dvoudomosti přejít k jednodomosti, tedy obou pohlavnosti. Žáhavé chlupy jsou poměrně složitým mechanismem. Špička chlupu se při dotyku zabodne do kůže, odlomí se a obsah chlupu vystříkne pod kůži. Pokud se tomu chcete aspoň trošku vyhnout, chytejte rostlinu za stonek, ten nemá tolik žáhavých chlupů nebo trichomů. Pokud máte z kopřivy velký respekt a máte strach z toho, že vás popálí, je možné používat rukavice. Rukavice můžete používat jak gumové, tak třeba i zahradnické. Zahradnické jsou lepší, protože z vlastní zkušenosti vím, že gumové rukavice trichomy dokáží propíchnout. Rostlina má dvě zvláštnosti. První je ta, že obsahuje vysoké množství vláknin. Díky tomu se z ní v první světové válce vyráběly košile. Druhou zvláštností je to, že její semínka, kterým říkáme nažky, dokážou v zemi vydržet až 5 let. Tvoří tak jakousi semennou banku. Lidé se často ptají, jestli je lepší používat byliny čerstvé nebo nasušené. Samozřejmě pokud je to možné, používat byliny čerstvé, a to jak do jídla, tak do čajů a podobně. Další otázkou je, kdy kopřivu sbíráme. Je to asi od března do června. V červenci kopřiva kvete a už nemá takové účinky. Pokud sbíráme kořen, sbíráme ho na jaře a na podzim. Výhodou je to, že si můžeme vypěstovat takzvanou otavovou kopřivu. Znamená to, že pokud máme někde nějakou zahradu nebo okolí zahrady, můžeme tam posekat trávu, vyroste nová kopřiva a opět ji můžeme použít, jako by nekvetla. Důležité je také poznamenat to, že pokud rostlinu spaříte nebo rozemelete, už vás nespálí. Co sbíráme z kopřivy? Sbíráme kořen, který tady není vidět, z toho děláme tinkturu, dále listy, stonek a také semínka neboli nažky. Kopřiva je poměrně silná bylina. Říká se, že by se měla užívat maximálně 14 dní a potom by se mělo přejít k jiné bylině, která má podobné účinky. Přesto z kopřivy vyrábíme velké množství produktů. Jsou to například sirupy, medy, špenáty, tinktury, perníčky, polévky, nádivky do masa a podobně. Všechny recepty jsou na www.bylinkyprovšechny.cz. Kopřiva mi už trošku zvadla, na její účinnosti to určitě nic neubírá a je mi to zrhat další. Když jsem se včera v rámci jakéhosi průzkumu díval na to, co vás nejvíce zajímá z kopřiv, byl to sirup. Sirup se vyrábí tak, že 250 g čerstvé nati zalijeme půl litrem studené vody, necháme 10 minut vařit. Pod pokličkou chladnu to necháme vyluhovat do druhého dne, to znamená zhruba 24 hodin. Poté slijeme, vymačkáme a výluh smícháme s půl kilem medu. Uchováváme v lednici. Užíváme polévkovou lžíci denně na podporu imunitu nebo při problémech s prostatou. Ta-ta-da-da. Přicházíme k tomu nejdůležitějšímu, co asi všechny zajímá. Jaké má účinky kopřiva na lidské zdraví? Nať kopřivy čistí tělo a krev, funguje dobře jako jarní detoxikace. Je dobrá na kožní nemoci, tlumí alergické reakce. Dále je močopudná, působí protizánětlivě, takže je účinná například na záněty močových cest, tlumí bolesti, funguje proti revma, dně, průjmu. Podporuje krvetvorbu díky tomu, že má železo. Semena kopřiv neboli nažky pomáhají proti vyčerpání, může jít jako fyzické, tak o psychické vyčerpání, nebo také třeba po porodu. Kořen kopřivy je močopudný a zlepšuje funkce močových cest při zvětšené prostatě. Semínka neboli nažky, které tady nemáme, působí afrodiziakálně. Dále kopřiva pomáhá při hojení nemocné pokožky nebo také při padání vlasů. Má antivirotické účinky. Kopřivová jícha je vynikající zdroj dusíku, takže je to skvělé hnojivo. Ale bohužel smrdí, takže odpuzuje hmyz a taky trošku lidi. Milí bylinkáři, v tuto chvíli je to asi všechno, co jsem vám chtěl říct o kopřivě. Pokud byste chtěli vědět, jak si můžete doma sami vyrobit nějaké produkty o kopřivě nebo si zopakovat účinky kopřivy, podívejte se na www.bylinkyprovšechny.cz. Posílám vám pozdrav z Prostějovska a jdu si léčit popáleniny od kopřivy, které jsem tady dneska vyhrál. Ahoj.